Moc vám děkuju a děkuju tobě, Michaele. Taky já se vám přiznám, že pro mě setkání s panem doktorem Michaelem Londesbarem bylo velmi významné, protože on jako britský chemik mě vyzval vlastně ke spolupráci. Přitom já a chemie to dost dobře nejde dohromady. A tak jsme měli spolu vystoupení, kde on mluví o chemii lásky a protože má rád Shakespeareovy sonety, tak já jsem vždycky mluvil o alchymii lásky a o řeči lásky Williama Shakespearea. A tak bych si dovolil vám také přečíst dnes jeden sonet, bude to sonet čtvrtý, ale než tak udělám, tak vám chci přiblížit tu situaci, ve které ten sonet byl vyřčen, protože bez toho by ten sonet vlastně neměl smysl. Je to výjimečný sonet, protože je určen nikoli v ženě, výjimečně, ale mladému muži. A představte si, že dokonce dnes víme na takovou, řekl bych, 99% pravděpodobnost, že tím adresátem toho sonetu a těch prvních 17 sonetů byl onen slavný, urozený, nesmírně mladý, nesmírně bohatý a krásný, atraktivní muž, hrabě ze Southamptonu. On vypadá jako mladý Dürer, měl takovou plavou kštici. A víte, byl to mecenáš básníků, hudebníků a mimo jiné taky Shakespearea, podpořil jeho první výpravné básně, propůjčil mu i svou společenskou prestiž. Takže je velmi pravděpodobné, že ty básně jsou adresované jemu. A víte, o čem jsou? Ten Shakespeare tam říká, konečně se ožeň, měj děti a v dětech přežiješ svou vlastní smrt. A já jsem se dozvěděl, že ten hrabě nechtěl mít děti, nechtěl se ženit, třeba, že mu v tom zdánu nic nebránilo. A teprve, když jsem poslouchal Michaela Londesbera a jeho chemický výklad, chemie lásky, tak jsem pochopil, že vlastně to nejspíš bylo tak, že jednak pravděpodobně ten hrabě měl špatně namíchané ty testosterony a estergony, protože evidentně byl rozkolísaný v té své erotické orientaci. Ale kromě toho, víte, asi mu nikdo nevyložil správně, oč jde. A měl mu říct toto, podívej se, sdílej konečně svou genetickou informaci a replikací této informace stvoř dalšího nositele DNA. A víte, já jsem přesvědčen, že kdyby tohle hrabě ze Southampton zaslechl, tak by všechno bylo jinak, šel by, okamžitě by se oženil, založil by rodinu a kdo ví, anglické dějiny se mohly ubírat trošku jiným směrem a anglická literatura mohla vypadat jinak. Víte, ale to není všechno. Mě hlavně napadlo, když jsem poslouchal pana doktora Londesbera, že jazyk lásky, každá doba má svůj a že taky někdy zastarává. Takže mě napadlo, co přeložit Shakespearea do jazyka chemie. Je to odvážný projekt a dalo mi to trochu práci, ale nakonec, myslím, určité počáteční výsledky se začaly dostavovat. Takže já vám teď přečtu sonet čtvrtý nejdřív v přirozeném a romantickém jazyce Shakespeareových sonetů. A potom vám přečtu znovu ne celý ten sonet, ale jeho závěr v chemickém jazyce. Vybral jsem ten závěr, protože ten je rozhodující pro ten sonet, samozřejmě, protože vlastně ten význam toho sonetu v tom závěru dozní. Ten sonet je, myslím, nesmírně krásný a až ho uslyšíte, dejte pozor na jednu úžasnou věc, že do jazyka lásky Williama Shakespearea se dostávají finanční a bankovní metafory, jako jsou tady úpisy, dlužní úpisy, je tady utrácení, skrblení,
je tady střádání, pořád je to oplýtvání. Víte, Shakespeare jakoby měl tu představu, že děti jsou nejlepší investicí do našeho já, takže takhle mluví v tom sonetu čtvrtém, když oslovuje toho přítele. Proč půvabem svým plýtváš marnotratně? Proč krásu svou jen v sobě utrácíš? Když dary přírody jsou všechny splatné, jak dlužní úpisy, a ty to víš. Proč schraňuješ, co štědře měl bys dát? Proč stal se z tebe lichvář vlastní krásy? Co skrblením chce jenom prodělat a přijít o všechno, co nastřádal si? Když jenom sebe sama miluješ, sám sebou plýtváš, zrazuješ svou krásu, pak přijde smrt a řekni, z čeho chceš vystavit účet dotěrnému času. Kdo nemá dědice, ten zaživa svou krásu v sobě navždy pohřbívá. A teď si poslechněte ten chemický jazyk, který tomu sonetu dá, myslím, takovou velkou přesnost a razanci a dimenzi, o které se Shakespeareovi, myslím, nesnilo, a zní to takto. Vždyť zkáza čeká celý lidský rod, když nepředáš svůj genetický kód. Děkuji vám. Děkuji. Pan profesor Martin Hilský, děkujeme moc krát.